jsi mladší od data narození, že? Štěpán Bareš je... Asi není nic horšího. Chodím prostě po mapách a koukám se takhle na Street View po spotech třeba. Co vás v Dark Slideu prodáváte nejvíc? Každý týden přijde třeba jedna parta, že chce něco zadarmo. Počkej. Ty jsi měl doma jako Levharta, jo? Tučňáky prostě na zahradě v bazénku si tam felili. To zní jako sena. Tak jsem šel někdy jednou nahoru a ty jsi mě vyhodil. Já? Ty jsi mě vyhodil, co tam kurva dělám, ať jdu pryč, jo? Tak to se ti hrozně zpětně omlouvám, promiň mi to.